čauky, dlouho jsme to neotevírali žádný basketbal, a tak jsem si řekla, že je čas to změnit a dneska si otevřeme tyhle Donruss Optic 23-24, takže další lov na Wembyho. Tenhle box je zajímavý tím, že tady můžeme vytáhnout dokonce i kartičky One of One, takzvané Black paralelky. Pak tu můžeme mít ještě podpisovky, to jsou tady, a samozřejmě další insert, ty limitky a tak dále a tak dále. Třeba tady známe Express Line, ty byly minule, tuším, v optikách. Pak i Splash, ty taky byly minule a tak dále a tak dále. Samozřejmě opět limitovaný, všechny ty inzetky můžou být. Takže uvidíme, co nás bude čekat. No a jdeme na to. Takže na balíčkách je Nikola Jokic a bude nás čekat dohromady 24 balíčků po 4 kartičkách. Tak jdem na první z nich. Tak a takhle je pár řadovky. A na první máme Josh Richardson. Za ním je Jeremy Sochan. A pak tu máme Patrick Beverley a za Patrickem nějaký insert a to je Winterstays a to je legenda Hakeem Houston Rockets. Takže první insert, nelimitovaný. Parádička. No a jdeme dál. A tady je Danilo. Bol. A to je rated rookie Jet Howard. A za Jetem je něco na holo. A to je Draymond Green. Takže první holo kartička Draymond Green. A tady je Graham. Pak je tu Caruso. A za Caruso máme ještě Bochamp. A tady nějaká ta Express Line. A to je Kumpo. Pecka. Zubac. Sabonis. A tady je na Rytruky a to je Emoni Bates. A pak tu máme nějakou fialovou a to je Grant Williams za Charlotte Hornets. Nelimitovaná Grant Williams. Tak, další balíček. John Temari. Man, Jason Tatum. A tady máme opět Express Line a tentokrát to je rukíčko a to je Chakes. Jones. Pak tu máme Jordan Clarkson. Mikal Bridges. A za Mikalem je My House. A to je Ant-Man. Tak to je pecka, tento rok ty My House vypadají skvěle. Takže Ant-Man na My House. Pecka. Rudy Gobert. Van Fleet. Anthony Black na Red Rookie. A na fialové máme a to je Jalen McDaniels. Opět nelimitovaná. To je Paul George. Josh Hart.
A to je Braden Pojemsky na Little Key. A za Braden máme ještě na Holo a to je Grayson Allen. A tady je Robert Williams třetí. Evan Mobley. John Sachs. A na My House, a to je tentokrát George. A to je ta holoverze. Takže George na My House. Holoverzi. Schengen. DeRozan. Aaron Gordon. A za Aaronem máme rutíčko Johnson na červené. A to je v limitu 299. Takže první limitka. County Johnson. Tak to si dáme ještě do slívy. Takže první limit a je to rated rookie. Tak jdeme dál. A tady je Jalen Brown. Sharp. Derek Lively druhý, rated rookie. A za ním máme na holo a to je Markkanen. Nembhard, Collins, opět rated rookie a tenkrát Colby Jones. A za ním máme na fialové Kyrie Irving. A tady je Fultz, Daniels. To je vlastně nějaká podpisovka. Tak dáme tu kartičku, co je zatím. A to je White Hat Rookies a to je Kobe Bufkin. Takže rukíčko na insertu a podpisovka. A to je signature a to je Tillman. Takže povedla se i podpisovka. Tady teda ještě je Dyson Daniels. Takže Tillman na podpisovce. Anthony Davies. Porter Jr. A tady je Rady Turkey a to je Keontae George. A pak tu mám ještě Holo Chet Holmgren. Pán z krabice, Nikolaj Kič. Pak to je Hield. Austin Reeves. Winner stays a tentokrát Dwayne Wade. A to je opět ta holo. Takže Dwayne Wade na insertu Winner stays v holo verzi. Allen. Za Allenem je ještě Veso. Pak tu je Ben Shepard na Rated Rookie. A za Benem na fialové je ještě Norman Powell. Opět nelimitovaná. Tady máme Draymond Green. Brook Lopez. Ayton. A tady je Bogdan Bogdanovič na red. Opět limitovaná ze 99.
Takže Bogdan. Steph Curry. Agbaji. Whitehead. Nard Rookie. A pak tu máme ještě Chris Livingston na holoverzi Red Rookie. Jared Allen. LaMelo Ball. Chet Holmgren. A White Hot Rookies. A konečně se povedl Victor Wembanyama Hot Rookies. A to je super, protože to je ještě Prism verze. Takže pecka, jeden Wemby. A dokonce na insertu. Tak ten půjde určitě do slívy. Super, takže White Hat Rookies a to je Wemby ve verzi Prism. Pecka. Tak aspoň jeden Wemby, no a uvidíme, co ještě budeme mít dál. Takže poslední balíčky. Rozhr třetí. Desmond Bane. A tady je Red Rookie a to je Cam Whitmore. A na fialové a to je Nick Smith Jr. Red Rookie, opět nelimitovaná. A tady je Devin Booker. Robinson. Lauri Markkanen a Express Line a tentokrát Steph Curry, tak to je super. Takže Steph Curry na insertu, pecka. Tak a poslední tři balíčky. Tucker. Kamenga. Oscar Thompson, Red Rookie, super, super nováček. A potom máme ještě Desmond Bane na holu. Christian Brown. Begley třetí. Pascal Siakam. A tady je My House. A to je Cam Whitmore. Rutičkovej. Opět Prism neboli holoverze, tady nahoře. Nováček na insertu ještě v holoverzi. Super. Tak jdeme na finále, takže poslím maček. Kevin Durant. Bogdanovič. Grady D. A poslední kartičko dnešní trečky je Beauchamp. A to byla otevíračka Donruss Optic Basketball 23-24, kde se nám povedla hromada kartiček, hromada retidukých kartiček, hromada insertů, nějaký ty hity, jako třeba Dwayne Wade na Witherstays, legenda, NBA už, pak Express Line opět, dá se říct, že legenda, Stephen Curry, pak na My House, začínající legenda, Anthony Edwards, pak nějaký ty lepší nováčci, Oscar Thompson na retiduký, Tarek Lively, na Red Rookie, Brady Počinský na Red Rookie, pak je na podpisovka Tillman, nějaký ty limity, Bogdanovič z 299 a na stejném limitu ještě Johnson a naším největším hitem je určitě na White Hat Rookies Wemby ve verzi Prism. S tohle kartičkou by se s váma ráda rozloučujeme, hezký a už trčí. Ahoj!